I v roce 2016 nás čeká spousta zajímavých věcí v pražské integrované dopravě. V zimě se toho zpravidla moc neděje, ale přece jenom se dá něco najít a na to se právě teďka podíváme. Začíná další díl pořadu Metrobus Express. Další město, jehož MHD se stala součástí pražské integrované dopravy, je Kralupy nad Vltavou. Linky 1 a 2 jsou nově zaintegrovány a dostávají čísla 457 a 458 a platí na nich jednotlivé i předplatní jízdenky PIT. Linka 316 zatím není do Kralup prodloužena, plánovaná integrace Kladna zatím stále není jasná, protože místní dopravce ČSAD Kladno se zapojit odmítá, takže se pořád neví, kdy to nastane. Také se v dohledné době plánuje integrace v oblasti Nymburka a Lysé nad Labem. Od začátku února bude rozšířená plná integrace všech vlakových tratí v síti pražské integrované dopravy. Plně integrovány budou všechny tratě, na kterých dosud byla jenom částečná integrace, a bude na nich možno používat všechny jízdenky, včetně papírových, pro jednotlivou jízdu. Avšak na tratích, které dosud nebyly plně integrovány, nejsou umístěny označovače jízdenek a ve většině vlaků také nebudou, takže zde budou platit jenom jízdenky označené v jiném prostředku a na stanici či zastávce označit nepůjdou. Samozřejmě je možné i nadále používat jízdenky dle tarifu Českých drah. Dopravní podnik bude testovat 21 metrů dlouhý autobus. Jedná se o typ Mercedes-Benz kapacity L, do kterého se vejde až 191 osob, což je přibližně o 30 víc než do kloubové sorky. Testován bude v průběhu února přibližně na 2 týdny na lince 119 z nádraží Veleslaví na letiště. Jedná se hlavně o prověřování možností nasazování kapacitnějších vozidel do doby, než na letiště povede velkokapacitní kolejová doprava, pravděpodobně železniční trať. Kromě neustálých dodávek dalších tramvají Škoda 15. Alfa, také dopravní podnik koupil dva staré vozy KT8D5 z maďarského Miskolce. Tyto tramvaje budou v průběhu letošního roku zrekonstruovány na typ KT8D5 RN2P, čímž bude do nich dosazen nízkopodlažní článek, nová elektrická výzbroj a projdou celkovou rekonstrukcí. Není vyloučeno, že jich bude v budoucnu zakoupeno ještě více. Dopravní podnik totiž usoudil, že má nedostatek oboustranných tramvají a že v budoucnu budou potřeba například při některých plánovaných výlukách s využitím výhybky Kalifornian, jako na Florenci nebo v Karlíně, nebo pro možnost výstavby nových tratí s úvraťovým zakončením. Změny v lednu byly jenom velmi malé, protože ty velké nás budou ještě čekat. Linka 401 byla prodloužena vybranými spoji do Hrusic a v Senohrabech se zřídila nová zastávka Senohraby u školy. Linka 123 je i nadále v pracovní dny prodloužená na Knížecí. Dochází k výměně některých linek, jako 164, 361 a 437 mezi dopravci Probobus a Arriva střední Čechy. U některých linek se zkracují nebo prodlužují některé spoje a zavádí se nová školní linka 557 Třeboradic na náměstí Jiřího Berana. Pro linku 201 se ve směru z centra obnovuje zastávka Jankovcova a naopak na lince 119 se obousměrně ruší zastávka na Padesátníku. Zastávka Štvanice na Hlávkovém mostě stále nebyla zprovozněna. Zatím se nezveřejnily žádné návrhy červnových změn, ale můžeme si zde uvést některé požadavky městských částí. Dlouhodobé požadavky jsou třeba na prodloužení linky 11 celotýdenně na spojovací nebo na vedení všech spojů linky 123 na Knížecí. Nebo přímé spojení Holešovic s nemocnicí Bulovka. K obsluze nových částí můžeme uvést požadavek na zavedení minibusové linky na Babu v Dejvicích, prodloužení linky 156 ulicí za elektrárnou k Císařskému ostrovu nebo na lepší obsluhu Dívčích hradů. Bohužel se již nepočítá s původně slibovanou expresní linkou Strahovským tunelem z Dejvic na Smíchov. Další požadavky jsou ještě drobnosti, jako zajíždění linky 184 obousměrně do terminálu Nové Butovice, navrácení linky 184 na Vypich, prodloužení linky 175 na Háje a do Kundratic nebo zavedení nové expresní linky 126 ze Smíchovského nádraží na Rostily, Opatov a dále na Skalku za cenu zkrácení linky 177. Víte, že je toto už 12. díl tohoto pravidelného pořadu? Opravdu, první díl vyšel minulý rok v únoru, takže se tímhle uzavírá celý rok pořadu Metrobus Express. My jsme moc rádi, že nás sledujete. Pokud máte nějaké postřehy, tak budeme rádi, když napíšete do komentářů. A můžete se samozřejmě těšit na další díl za měsíc. Ahoj!